Českém ráji, nedaleko hradu Trosek, je malá vesnička, za kterou se zvedá nevysoký kopec s několika stromy. Na samém vrchu stojí stařičký dřevěný kříž. Je žhavé poledne. Už celý týden mi Jiří ukazuje americké národní parky. San Francisco, Hollywood, celou nádheru bývalého divokého západu. Hrajeme si na kovboje, honíme zdivočelé bandity, ale jen za volantem automobilu a po nedohledné dálnici. Jiří tu žije už několik let na stipendium, já jsem tady teprve několik dní. Všude samý skvostný plech a beton. Projíždíme Georgetownem, malým městečkem v Texasu. Ulice tu nejsou asfaltovány, takže za autem se zvedají oblaka prachu. Dokud negři vědí, kde je jejich místo, je tady klid a pořádek, vysvětluje dobromyslně Jiří. Bydlí tu černoši, je tu jenom tma a špína. Zastavujeme u kostela na Spadnutí. Scházejí se tu černoši. Žijí spokojeně ve tmě, pilně se modlí a zpívají kostelní písně, protože dát to do pořádku přísluší přece Pánu Bohu. A projíždíme městem dál a Jiří vysvětluje, tady žijí běloši, tohle v noci vidět je, poněvadž tady samozřejmě osvětlení mají. A já pozvolna chápu, že takových Georgetownu je po celých Spojených státech rozseto na 10 000. Točí se mi hlava. Povídám. Sorry, I don't have much time. Nemáš mnoho času. Spíš nemáte vůbec žádný. Jiří tiše odpovídá. What is life? Jezdíme z místa na místo a Jiří mi cestou vypráví, proč nenávidí špagety a že by si s chutí dal špenát nebo dobré české knedlíky, ale že je tu nikdo neumí a začne být nevedlý. What is life? Do podivného ticha zní jeho, co to je život. Jako skřípající seschlá vrátka u nás na dvorku. Po chvíli se Jiří rozzáří a teď tě odvezu někam, kde to mám nejraději. Jedeme celé odpoledne pobřežím Pacifiku. Cestou se Jiří několikrát rozlobí, tu na vládu, pak znovu, že nikdo neumí české knedlíky a pokaždé vrznou vrátka. Náhle se silnice zužuje a ztrácí. Stoupáme vzhůru do kopce. Za námi zůstává modrý Pacifik. Vystupujeme z vozu. A jsme tady. Nechápu. Povídám. Přicházíme na vrchol nevysokého kopce. Sem jezdím pokaždé, když mám chuť sáhnout si na život. Najednou vidím, že tu je několik dubů a pár nízkých smrků. A na samém vrchu stojí vysoký dřevěný kříž, tak podobný tomu stařičkému v Českém ráji. Jiří náhle tiše povídá. Udělal jsem ho z dlouhé chvíle. Je tu nádherné ticho. Jako tam, u vás. A já najednou pochopil, proč tak často mezi zdejšími lidmi je slyšet
skřípot seschlých vrátek.